Ahoj lidi, v tomto videu jsme si vybrali skvělé gadgety, na které se musíte podívat. Nikdy by mě nenapadlo, že si objednám adaptér do zásuvky z Číny, ale tenhle jsem viděl už dávno na internetu a chtěl jsem si ho koupit. Kromě spolehlivosti a stylu má dva porty USB pro nabíjení přístrojů. To utvrdilo mé rozhodnutí. V některých případech mají adaptéry oproti obyčejným zástrčkám výhodu. Tato verze s USB je prostě sen. V předchozím videu si spousta z vás stěžovala, že jsem doporučil velmi drahou svítilnu. Dobrá, podívejte se na cenově dostupnou verzi, která je stejně dobrá. První výhodou je nastavitelný světelný paprsek, který umožňuje nasměrováním paprsku prodloužit vzdálenost do svitu. Taky si můžeme hrát s kočkou. Pak zapnutím speciálního režimu získáme tuto účinnou světelnou tyč. V blízkosti tlačítka napájení je speciální magnet, pomocí kterého toto svítilno můžete připevnit na kovový povrch. Ale to není všechno. V sadě je dodávána baterie a nabíjecí zařízení, které pracuje s micro USB. Celkově se jedná o slušný výrobek za svou cenu. Nyní by měli být všichni spokojeni. Je to už podruhé, co si kupuju tento gadget, protože je to super užitečná věc, kterou používám každý den. Jedná se o kompaktní meteorologickou stanici, která se skládá ze dvou částí. Tento displej necháme doma a malý vysílač musíme umístit venku. A nyní na displeji vidíme nejen teplotu a vlhkost uvnitř domu, ale také informace o počasí venku. Displej si můžete umístit kam chcete a vždy se oblékat podle počasí. Přišlo jaro a toto zařízení by se vám mohlo hodit, pokud máte zahradu nebo chatu. Toto je věc na štěpování stromů a nyní se podíváme, jak funguje. Nejsme odborníci v této sféře, ale chápeme koncept. Odřízneme tuto větev a pomocí speciálního nože vytvoříme přesný tvar na konci klacku. Nyní vezmeme větev z jiného stromu a provedeme to též. Nakonec budou dvě větve v ideálním případě shodné. Musí spolu růst, aby v budoucnu poskytovaly chutné plody. V sadě jsou nástavce s různými formami a nástroje pro výměnu. Myslím, že by se to líbilo každému, protože jsem to ještě nikdy neviděl. Objednali jsme si tato oblíbená světla pro jízdní kola. Každé z nich má jasné diody, které pracují v různých režimech. Nejdůležitější je, že nemusíme měnit baterie. Lze je nabíjet přes port USB. Sundali jsme víko a našli tuto kompaktní litiovou baterii. Připevňuje se ke kolu pomocí gumového kroužku. Vypadá to dobře, že? Dávejte na sebe pozor, protože jezdit v noci bez světla je nebezpečné. Venku se otepluje a začíná cyklistická sezóna, ale stmívá se poměrně brzy. Proto jsem si koupil tuto slušivou svítilnu na kolo. Má speciální odnímatelný držák, který umožňuje svítilnu bezpečně upevnit a vzít si, když ji potřebujete. Je spolehlivá a vypadá skvěle. Svítí jasně a dlouho. Také má různé režimy svícení. Svítilna má nevyměnitelnou baterii a nabíjí se přes micro USB. Nyní se v noci můžete cítit bezpečně. Vzpomínáte si na tohoto mechanického létajícího ptáka? Našli jsme stejného, ale s motorem a dálkovým ovládáním.
Stefan se nemůže dočkat, až bude létat. Pták má vestavěný akumulátor a může se nabíjet nabíječkou telefonu nebo samotným dálkovým ovládáním. K dispozici jsou baterie typu AA. Nejprve jsme zkusili létat uvnitř domu. I když to, v Kukim vyvolalo instinkt lovce a byl plný radosti. Pak jsme zkusili vyzkoušet ptáka venku. Chci vám říct, že to byla větší zábava než s dronem. Vypadá velmi realisticky a máte pocit, že ovládáte skutečného ptáka. Vzdálenost dosahuje docela dobrá a byl jsem rád, že mám tuto hračku. A kluky taky. Asi většina z vás se setkala s problémem poškozeného nabíjecího kabelu, zejména pokud máte křečka. Ale náš kabel se kvůli nějakému poškození nevyhodí. Pokud se poškodí, stačí daný kousek odříznout. Odjistíte ho ze zástrčky a vytáhnete. Potom vložíte celý kabel dovnitř a zavřete. A je to. Nemůžu uvěřit, jak skvěle to vypadá. Nyní tedy můžeme upravit délku kabelu, pokud potřebujeme, aby byl o něco kratší. Tato věc je tester, který slouží k posouzení výkonu vašich nabíjecích zařízení a kabelů. I když máte dobrou nabíječku, špatný kabel může všechno zkazit. Máme dva bílé kabely, pojďme si je porovnat. Ten první by to zvládl na celých 9 V a téměř 1,5 A. Váš smartphone se bude nabíjet poměrně rychle. Zatímco druhý kabel se nedokázal přepnout do režimu rychlého nabíjení a zvládl to jen na 5 V. V souladu s tím se bude váš smartphone nabíjet mnohem déle. Podobně můžete zkontrolovat powerbanku. Nejen pro rychlé nabíjení, ale také pro její kapacitu. Pokračujeme v tématu jízdních kol a chceme vám ukázat toto zařízení. Může vám pomoci ochránit vaše kolo před krádeží. Můžete se zeptat, ale jak? Co je to za kostku? Za chvíli se změní na tento řetěz pro připevnění jízdního kola ke sloupu. Skládá se ze tlustých částí. Myslím, že není možné ho jen tak přeříznout kleštěmi nebo snadno přetrhnout. Je třeba ho urezat motorovou pilou. Zamyká se kódem, ale můžete si vybrat verzi s klíčem, je levnější. Řetěz má délku 85 cm, bude bohatě stačit k připevnění jízdního kola ke sloupu. V sadě se dodává držák zámku na kolo, který lze připevnit pod sedadlo. Výrobek není levný a doporučujeme ho zakoupit, pokud se chcete starat o své jízdní kolo a často ho musíte nechávat venku. Rozhodně se vyplatí. Odkazy na všechny gadgety najdete v popisu níže.